Tohle je strašně zvláštní dělat samotný. Hani vás, teda, vítám vás po velice dlouhé době zpátky tady na mém YouTube kanále. It's been a long time coming. Děcka, já jsem chtěl tohle natočit jako normálně na TikTok, protože I don't know, prostě obvykle vždycky, když já můžu nějaký holit, což jednou za půl roku, tak to dělám na TikTok. Každopádně, jelikož teďka jsem to koupil tolik, že by se mi to prostě nevlezlo ani do třídílových TikToků, tak jsem řekl, že hey girly, jsi jakoby vlastně influencer a máš i YouTube kanál, tak to jej tam. Takže děcka, dneska jsme tady na mém YouTube kanále. Děcka, jak už jste si asi všimli, začala moje nová healthy clean girl éra a na novou éru potřebuji nové oblečení. Nebo ne nové oblečení, ono je všechno. Máme tady dneska oblečení, boty, pečovací kosmetiku, potom nějakou dekorativní kosmetiku, věci do bytu, všechno lidi. Prostě řekněme, že jsem to trošku rozprádil za poslední asi 2 týdny a dneska si ukážeme, co si koupil. Každopádně dneska, než je tenhle super holík, tak můžete follow na mém novém Instagramu, tady a Skubinka, na konci máme tady 2 A, místo 2 S. Takže dejte follow a jdeme rovnou na tento holíček. Takže děcka, začneme tím, co by mě dělalo úplně největší ze všeho, a to je tady tento úžasný kožuch od Balenciágy. Dívejte, uvidíte to. A děcka, pak jsem si ještě koupil tady ty amazing, lovely, roztomilé sluneční brýle, které mají být jako na lyžování nebo na snowboard. Že máte takhle jako tu Balenciaga kuklu a takhle na tom máte tady ty brýlečky. Jako dneska vypadají úžasně, prostě typical Balenciaga basic sunglasses, but I love them. Jo, dříve nějak pár raděl. To tady má to dříve se zapíjám. Ježiš, to je pozor, píči. Takže děcka, to máme 6 Balenciágy a jdeme na další obchod a tím bude Sephora. První věc, co jsem si koupil v Sephoře, to je ten Dior make-up, protože jako s tím jsem do té Sephory šel, že potřebuji nějakou novou foundation. Protože já normálně používám teďka tady tu House of Labs foundation, která je fakt skvělá. Každopádně jsem ji kupoval v létě a ten s tím teďka úplně nesedí, takže jsem si koupil tu Diorku. Oni jsou si hodně podobný, takový jako naturální finish, medium coverage, ale vypadá to fakt moc hezky, jako dělat takový ten prostě čtvrpák pleť a ne jak paštika na vašem sítě. Takže teďka jsem si koupil tady ten Dior, jsou si hodně podobný, ale jako overall, možná mám radši ten House of Labs, ale tenhle taky velice cute, a jakož tenhle v Česku nemají, tak jsem si prostě musel vyhovět s Diorem. Další věc, co si koupil od Dioru, je tady ten jejich ikonický blush, který všichni mají spojený s Kylie Jenner, každopádně ten její make-up artist říká, že ho nakonec nějak prý nepoužíval. Každopádně je velice hezký, ono se to mě ta barva nějak mění podle vašeho pH, dneska jsem ho zkoušel poprvé. Tady mi se začali být ten design na tom, jak tam jsou takhle ty malý Dior ložička, tak je to úplně roztomilý. Každopádně dneska mám na sobě, ale nejsem si úplně jistý, abych úplně ještě soudil, jaký je, protože pod ním mám taky novej blush, tady ten od Real Beauty od Miss Selena Gomez, který mám teďka na sobě a na něm mám ten Dior. Každopádně ten Real je super, ten už jsem zkoušel víckrát, ale je fakt úžasný, ten Dior ještě musím posoudit. Další věc, co jsem si koupil, je tady ten Anastasia Beverly Hills Brow Freezer, děcka, je to gel na obočí a dělá to ten laminace finish. Já tady teďka mám i laminovaný obočí, ale i tak mi nesedí úplně tak, aby mělo jako každý ráno, takže to musím vždycky ještě projet tím Anastasia Brow Freezer a pak to vypadá bombasticky. Potom jsem dneska koupil další Laneige v noční masku Narty. Vy vždycky se mě ptáte, co používám Narty, že mám taky juicy, tak je to tohle. Já to používám fakt skoro každý den. Vypadá to prostě, kdybych měl na sobě nějaký lesk, ale je to čistě tady ta maska Narty a je úžasná. Zároveň na to vyživuje rty a zároveň to vypadá na vás hezky, takže prostě 10 z 10. Já vím, že to je jako noční maska, to asi normálně přes den a mě za to někdo nezastřelí. Další věc, co si koupil, tak je tady ten blush. Prostě jak vidíte, tak já dneska miluji ty baby pink blushe. To je od Too Faced vlastněnou a je takový víc pigmentovaný plně než ten Dior. Takže když jako si fakt dělat nějaký jako lux, když mě Šepán maloval na Halloween, tak používal tady ten můj pudl, že je takový víc pigmentový a je moc hezký, voní to i hezky. Jak Alaji parfém, ale nevím, co to má přímo být za voně, ale voní to moc hezky. Další věc, dneska jsem si koupil teďka v Sephoře, tady ta pomáda od KVD Beauty, což je teďka nově Kat Von D Beauty. Je to nejlepší dětská pomáda na světě. Já jako za tímhle produktem I stand by it 100% dětská. Toto byl můj první produkt, co jsem si koupil v Sephoře, když byl 15 let, akorát to bylo teda ještě jiný balení a trošku jiný složení. A dětská ta pomáda prostě vydrží přes všechno, taky mám na sobě. A jako kdybyste chtěli, tak si uděláte to obočí a můžete s tím spát 3 dny, nebo to by bylo něco, což bych nedělal, ale chápeme se, protože to drží mega dobře. Je to protivodový,
nebo říká se takhle česky, waterproof, prostě chápeme se. Takže když třeba v létě jste u moře, nebo tak asi jen trošku studené obočí a celé to vydrží, tak tohle je nejlepší věc na tom. Tak dneska, to bylo všechno se Sephory a teďka se přemyslím na poslední obchod, kde jsem nějak nakupoval, a to je ASOS. Dneska udělal jsem si dva velký nákupy za poslední dva týdny. Plně jsem udělal takový jako basic tělocvik, jako, nebo hovno tělocvik, fitko prostě v oblečení, jakože tepláky a mikiny a takový ty prostě basic věci na doma do fitka. A pak jsem si udělal takový jako druhý nákup, kde jsem si koupil jako topíky do klubu a kožich a bundu a tak. Ano, mám další kožich, ještě jeden, ale... I'm not a furry. Takže děcka, můžeme jít rovnou na to a jdem si ukázat věci za sosu. Začneme těma basic věcma. Plně jsem si koupil nový New Balance do fitka, nebo prostě na jakýkoliv jako outgoing fitness activity. Když třeba půjdu do Ostrovovky na Brusel nebo něco, tak prostě sami jsme ty potičky. Jsou nádherný, velice se mi líbí. Děcka, já jsem tyhle chtěl už v dubnu, ale neměl tuhle barvu, tady tu silver, tak ona je to taky prostě... Víte, je to takový ten můj prostě hyperpop, future, vole, twink vibe, prostě I love it, prostě Charlie XCX by si tohle na sebe plně dala, prostě když šla do fitka. Get it right! Já jsem se dneska chtěl teda už dubnu, ale neměl tu barvu, takže jsem si koupil takový bílo-černý, a tak jsem si koupil ještě tyhle, oni jsou moc drahý, plně se dalekoliv. No třeba prostě, nevím, 70 liber, takže prostě... Takže to byl první bod, kdy jsem si koupil, a druhé děcka jsou takový víc jako divočiny. Koupil jsem si podpatky na ASOSu, takovýhle bomby, protože jsem ve... Děcka, pokud jste, vole, gay, nebo nějaká týpka, co má mega obří nohu, vole, nebo drag queen a potřebujete prostě podpatky, tak ASOS je místo, kde na to. Prostě všechny, vole, moje vysoký boty, které mám, tak jsou z ASOSu. Děcka, I love them, jsou úplně bombastický, už to vidím, až si jedám nějaký fashion week, nebo nějakou techno akcičku, a tím se taká moc nechodím, ale víte, kdyby náhodou, je to taká do Berlína se sebou všem, takže myslím si, že tam je určitě vynosím. A děcka, pak jsem si koupil na ASOSu bundu, novou zimní, protože jsem žádnou vteka neměl novou. Je to takový ten, jak jako plastovej materiál, you know what I mean. Děcka, jako ta bunda samotná není zase taková bomba. Každopádně, já mám takové ty jak plastové Adidas boty černé. A když si dám ty botky a k tomu tady tu bundu, jsme na sobě asi třikrát takhle v této kombu. A teď si dáme kresu už je. Děcka, by the way, jinak jsem si koupil tu úžasnou bikinu, který je Miss Petty Merch a I love it. Strašně se mi to líbí, teplo a mír, co vím si přát prostě, teplo a mír a mám spokojený život. Speaking of mikiny, pak jsem si koupil dneska takovouhle fajňáckou růžovou Adidas mikinku. Strašně se mi líbila, hlavně kvůli toho designu na zádech. Což je takový futuristic, roztomilý, zároveň takový jako... Retro Futurama vibe, víte co myslím? Pojď ke mně, já se bavím, myslím, že když tady počíte, když to budeš jíbat. Pak jsem si koupil ještě jednu bikinu, co ještě ani nevyvaloval, od New Balance, protože já většina věcí, co nosím jako do fitka, tady mám od New Balance nebo Nike, tak jsem si říkal, že to chci tak jako držet dohromady. Děcka, já jsem strašně dlouho taky nosil tu hněnou mikinu od JS Extinction, každopádně ta už je v takovém stavu, že to fakt jako na doma. Takže jsem si říkal, že si koupím nějakou novou hněnou mikinu. Takže mám takovouhle prostě basic, prostě miloučka, New Balance, měná mikinka, teďka vám ukážu na mě. Vypadá to bombasticky. Poslední věc, tady mám ještě od Adidasu, je tady to roztomilý tričko. Jakože zepředu, prostě basic, nic moc, ale ten zadek to prostě prodal pro mě. Prostě, to je takový roztomilý graphic t-shirt, myslím si, že to je to velice můj vibe teďka. Děcka, pak jsem si na ASOSu koupil nějaký nový topíčky, protože prostě mám všechno už takový jako onošený, jako všechno už jste na mě viděli. Ale jsem si koupil takovýhle topíček, říkal jsem si, že to bude cute mojím novým vlasům, už to bude takový prostě klučičí, ale geurský, chápeme, nebo normálně si koupil nějaký růžový topíčky, takže pro mě modrá je velice maskulin step. No, a pak tu máme ještě do fitka takovouhle obří tašku od New Balance, protože děcka, já nosím do fitka nějakou starou tašku od mého bývalého situationship muže, která vypadá hrozně. Takže jsem si koupil takovouhle prostě New Balance, všechno mám New Balance, jsem si říkal, že prostě budu to tematické, lovely. Pak jsem si koupil ještě takovýhle basic tílečka, jedno bílé, jedno černé, protože tíle nikdy dost se prostě nestratí. A... Just hit a Ariana Grande note, bitch. A jak tak koukám dneska, tak to je vše z dnešního holu. Doufám, že jste si to užili, pokud chcete víc holíčku, tak mi to určitě napište do komentářů. Plus teďka, jak je tady ta nová éra, tak mám i nový byt, takže pokud chcete vidět apartmentu, tak mi to napište do komentářů taky. Dejte mi follow na novém Instagramu a buzerantů zdara. Pa pa.